návštěva Martina Nekoli u nás v redakci není náhodná, jako vlastně žádná jiná návštěva. Martin Nekola vydal knížku České Chicago. Pane doktore, já vás vítám. Ta knížka je velice zajímavá. O českých imigrantech v Americe se ví hodně, ale zase ne tolik, aby vaše knížka nepřinášela nová fakta. Já bych se na úvod zeptal, jak vlastně a kdy se Češi dostávali do Ameriky a proč právě nacházeli působiště kolem Chicaga. Ty důvody odchodu do Ameriky byly různé, ekonomické, politické, náboženské. Ta první masivnější vlna přišla vlastně záhy po revoluci v roce 1848, už na začátku a v první polovině 50. let 19. století, kdy odcházeli vlastně všechny vrstvy společnosti, jak inteligence, tak i rolníci. A samozřejmě absolvovali tu strastiplnou dlouhou cestu přes oceán, protože viděli široké příležitosti, byly tam dostání levné pozemky, zkrátka spoustu lidí tam v Americe vidělo nový začátek v tom novém světě. A jak tam začínali? Čím se živili? Říkal jste levné pozemky, takže si tam zřejmě koupili nějaký pozemek a měli i na to, aby si postavili třeba nějaký skromný dům. Ty začátky samozřejmě byly velmi skromné, ale Češi, konkrétně v Chicagu, postupně byli známí tím, že jako jedna z mála etnických skupin byla schopna se jaksi zmoci natolik, aby si mohli dovolit vlastní bydlení, vlastní domy, aby ty čtvrti, ve kterých se postupně usídlili, aby se dokázali zvelebit a mě dostali prostředku k tomu, aby opravdu mohli žít tím plnohodnotným životem, kterého se jim zpátky v Čechách nedostávalo. Ale to povědomí české si uchovávali, protože jak jsem viděl ve vaší knížce, tak ty nové čtvrtí, které si tam postavili, střamovali Plzeň, Praha, jaký kontakt měli se svojí starou vlastní? Když se podíváme na mapu Chicaga, vidíme, že město se postupně rozrůstalo na západ od jezera Michigan a to původní české osídlení vlastně bylo při ústí řeky Chicago a postupně se dostávali dál do těch čtvrtí, které jste zmínil. A čím více Čechů přicházelo, protože mezi 80. lety 19. století a první světovou válkou opravdu přibylo zhruba 300 tisíc Čechů do Ameriky a zhruba 1/3 až 1/4 do Chicaga. Takže čím více Čechů přicházelo, tak tím samozřejmě byly intenzivnější ty kontakty se starou vlastí. Vznikalo zde spousta periodik, spousta spolků, přicházelo mnoho zajímavých osobností, které se pak třeba vracely zpátky do Čech. Mohu zmínit například zakladatele České sociální demokracie Josefa Boleslava Pecku a další myslitele, politiky, spisovatele, básníky. Takže tito lidé, když se potom třeba vrátili zpátky do Čech, tak samozřejmě referovali o tom, jak Česká Amerika prosperuje a rozkvétá. A samozřejmě ty kontakty potom byly ještě více utuženy během první světové války, kdy se čeští krajané velice intenzivně zasloužili o Československa a vlastně velmi intenzivně od počátku pomáhali VG Masarykovi a ostatním členovníkům Fort Boyi. Ano, vy jste narazil na TG Masaryka. Masaryk vystoupil v roce 1918 v Chicagu na velké manifestaci. Kdo se té manifestace zúčastnil? Byli to jenom Češi? A co tam Masaryk na tomto shromáždění pronesl za projev? Je třeba říci, že Masaryk v tom roce 1918 už navázal na svoje předchozí návštěvy Chicaga, byl zde v roce 1902 na přednáškovém turné, potom v roce 1907, takže rozhodně nebyl osobou neznámou mezi americkými Čechy ještě před počátkem první světové války, ale toho 5. května 1918, kdy přijel na chicagské nádraží Northwestern po strastiplné dlouhé cestě z Vladivostoku, a dále přes Japonsko a přes Kanadu, tak už byl opravdu považován za vůdce té československé revoluce, za nejvýznamnějšího Čecha, takže
sotva vystoupil z vlaku, tak na něj čekal obrovský dav. Hovoří se o 100 tisících lidí, možná 150 tisících lidí. Mezi nimi byli samozřejmě především Češi, ale také Poláci a jiné národy žijící v Chicagu, kteří v té Masarykově osobnosti viděli opravdu toho osvoboditele, kterému se podařilo jaksi rozbít tu habsburskou monarchii, ten žalář národu. A on promluvil k tomu davu jaro 1918, už víceméně bylo rozhodnuto, byť ještě první světová válka několik měsíců pokračovala, tak už málo kdo pochyboval, že se podaří naplnit ten hlavní cíl, založit nezávislé Československo. On v Chicagu pobyl tuším jenom 2 nebo 3 dny a pokračoval dále do dalších amerických měst, do New Yorku, Clevelandu, Washingtonu, kde pokračovala ta jednání s představiteli krajanských organizací Slováků, podkarpatských Rusínů, a opravdu už ta finální podoba těch vyjednávání dostávala jasné obrysy. Když vzniklo Československo, vraceli se někteří čeští exulanti zpátky do vlasti, nebo už byli natolik zžití s tím americkým prostředím, že tu existenci spojovali právě s Chicagem? Samozřejmě byly zde případy, ale většina lidí zůstala. Naopak i v tom meziválečném období další tisíce lidí odcházeli do Ameriky. Jak jsem říkal, ten pocit odloučení nebyl tak výrazný v Chicagu, protože některé čtvrti opravdu byly české z 90%, takže tamní Češi ani necítili nějaký pocit, že by byli mimo, že by byli v nějakém vyhnanství, protože oni si mohli chodit nakupovat do českých obchodů, mohli číst české noviny, mohli navštěvovat česká divadla, byli aktivní v českých spolcích, mohli cvičit v Sokole, takže se cítili víceméně jako doma. Vy jste se už zmínil o spolcích a periodikách, která byla nejvýznamnější? Tak samozřejmě Sokol, tou první organizací byla Slovanská Lípa, založená už v roce 1861. Vzniklo mnoho českých divadel, různých svépomocných spolků, kulturních spolků. Na konci mé knihy je ten výčet, je to opravdu až neuvěřitelné, kolik desítek subjektů chicagští Češi založili. Některé měly větší život, ale některé naopak přetrvaly desetiletí a jsou v určité podobě aktivní ještě dnes. Zmínil jste se o T.G. Masarykovi, ale to nebyl jediný Čech, který byl v Chicagu populární. Myslím si, že ještě větší význam měl Antonín Čermák, který se dokonce stal starostou města. Kdy jeho rodina přišla do Spojených států a co způsobilo, že získal takovou popularitu a takovou úctu, že nakonec byl zvolen do tohoto významného úřadu? Antonín Čermák se narodil v roce 1873 na Kladně do rodiny horníka a Čermákovi se už v útlém věku synově přestěhovali do Ameriky, kde otec zase pracoval v dolech ve státě Illinois. A malý Antonín opravdu od útlého věku, tuším od 9 let, musel také pracovat, aby pomohl uživit rodinu. V těch dolech zase pracovalo mnoho Čechů, mnoho Poláků, mnoho Němců. On byl velice aktivní, velice průbojný, pomáhal dokonce organizovat jako mladík nějaké stávky za lepší pracovní podmínky v dolech. A postupem času se chtěl osamostatnit, založil vlastní živnost, měl povozy, rozvážel dřevo a uhlí po Chicagu. A protože jak si navazoval kontakty ve městě s tou komunitou, tak bylo celkem logické, že přejde na to politické kolbiště. V roce 1902 se stal předsedou okresní rady okresu Cook, který zahrnoval zhruba 2 miliony lidí už tehdy, takže to opravdu byla velmi významná funkce. Potom se nějaký čas strávil v kongresu státu Illinois, v městě Springfield, ale záhy se vrátil zpátky do Chicaga a vlastně postupoval tou hierarchií. On byl aktivním členem demokratické strany
a bylo celku logické, že je čeká zářná budoucnost v politických funkcích. Starostou Chicaga se stal v dubnu 1931. Napomohlo mu to, že jeho předchůdce, velice nepopulární starosta republikánský, Bill Thompson, byl známý produkt korupcí a styky s mafií, takže Čermák velmi jednoduše získal podporu nejen od Čechů, ale také od Poláků, Židů, Italů a dalších národnostních skupin ve městě a zvítězil opravdu drtivým rozdílem. Bojoval s mafií, včetně známého gangstera Al Capona a skutečně prospěl městu, měl mnoho plánů do budoucna, ale jak víme, zasáhl osud a starosta Čermák se ve funkci mnoho neohřál, protože už v březnu 1933 byl na Floridě postřelen a kvůli tomuto zranění další 3 týdny později umírá. Takže jako starosta Chicaga vlastně sloužil necelé 2 roky. Ono se říká, že vlastně byl obětí atentátu na prezidenta, že i on sám svým tělem snad měl prezidenta zachránit. V Praze má Antonín Čermák ulici, je po něm pojmenována škola, má takový památník podobný i v Chicagu. Je tam Čermák Road, vlastně pojmenovaná po něm, stanice metra, protože Čermák Road je taková vlastně dlouhá ulice, několik mil táhnoucí se na západ. A kdysi kolem této ulice bylo právě středisko toho českého osídlení. Dnes je tam stále škola, tak je Masaryka, je tam populární restaurace Klas, ale samozřejmě to národnostní složení už se proměnilo, dnes tam žijí spíše Mexičané, Kubánci, ale Čermák Road zůstala. Dále je taková plaketa na Floridě, právě na místě toho atentátu v roce 1933 a tuším, že i na Kladně v jeho rodném domku je nějaká připomínka. Ono se to moc neví, ale Antonín Čermák v létě 1932 navštívil Československo. Bylo to v rámci jeho evropského turné. Nebylo to však pouze míněno jako návrat ztraceného syna, ale ta jeho cesta měla jasný význam. On chtěl propagovat město Chicago a chtěl pozvat a nalákat návštěvníky na světovou výstavu, která se měla konat v Chicagu v roce 1933 s takovým motem nebo heslem moderní století. Takže on během několika dní návštěvy v Československu měl opravdu napilno, samozřejmě navštívil v Praze řadu činovníků, byl v Baťových závodech ve Zlíně, byl v Plzni ve Škodovce, krátce se sešel také s prezidentem Masarykem během jeho dovolené na Slovensku a opravdu snažil se velice aktivně získat kontakty mezi českými průmyslníky, mezi českými továrníky a chtěl zase více jak si spojit to Chicago a českou komunitu tamní se starou vlastí. Bohužel to se nepovedlo, nicméně výstava samotná měla veliký úspěch a ten český pavilon, který se tam podařilo vybudovat, tak patřil k jedním z nejvýznamnějších a nejlépe oceněných. Vaše knížka je cenná spoustou dokumentů, dokladů. Kde jste je získal? Takovou mekou pro všechny badatele, kteří se zabývají nejen čikáskými Čechy, ale vůbec Čechy v Americe, je archiv Čechů a Slováků na Univerzitě v Chicagu, Archives of Czechs and Slovaks Abroad, v Regensteinově knihovně. Zde se nachází opravdu neuvěřitelné množství materiálu, ať už osobní fondy, celé kompletní ročníky, periodik, různé fotografie, fotoalba, audio a videozáznamy. Opravdu člověk, který se tímto tématem chce zabývat, tak se v tom archivu může zavřít na několik týdnů, téměř vůbec nevycházet a stále má co objevovat. Takže to byl hlavní zdroj. Já jsem měl to štěstí, že jsem v létě 2014 získal přímo stipendijní podporu od univerzity a mohl jsem tam strávit 2 měsíce opravdu intenzivním bádáním, ale přesto to bylo málo, takže od té doby jsem ještě asi 3x v Chicagu byl a díval jsem se na ty materiály. Ono Chicago samozřejmě je nejvýznamnější české město, říkalo se, že po Praze, Vídni a možná Brnu to bylo opravdu největší české město světa, ale nesmíme zapomenout, že to je jenom jeden střípek v té celé mozaice. Ona byla další města, New York, Cleveland, St. Louis, Milwaukee, kde žili desítky tisíc Čechů a jejich historie je téměř neprobádaná.
Takže já bych rád navázal na tuto knihu České Chicago v příštích letech a snažil bych se popsat také život a historii českých komunit v těch dalších městech a amerických státech, protože domnívám se, že mnoho českých badatelů se tím bohužel nezabývá. Když teď přijede český turista do Chicaga, je tam pořád patrná taková ta česká stopa, nebo se to všechno zahladilo v tom mnohonárodnostním obyvatelstvu? Samozřejmě to české osídlení se postupně rozmělňovalo z těch tradičních českých čtvrtí. Češi, jak se stávali zámožnější a zámožnější, tak odcházeli do jaksi bohatších a klidnějších a bezpečnějších předměstí, ale stále tam narazíme na mnoho jaksi českých podniků. Každý rok v srpnu, tuším, se koná takový velký český piknik v jednom parku v Brookfieldu, kde jak si představují svoji činnost všechny aktivní české spolky, takže to je velmi zajímavé a příjemné setkání s místními Čechy. Je tam nadále aktivní ta škola TG Masaryka, kde jsou velmi šikovné paní učitelky, které učí češtinu jak děti, tak dospělé. Je zde samozřejmě český konzulát, kancelář CzechTrade, takže to spojení tam stále je. Pane doktore, já vám děkuji. Chystáme se oslavit příští rok 100 let založení Československa, což je vaše období. Takže věřím, že se zase brzy potkáme nad nějakou další vaší knihou. Já vám děkuji, nejen to z té výročí, ale osudové osmičky v historii Československa a České republiky hrály vždy významnou roli. Takže máme zde rok 1938, 1948, 1968. Bude hodně práce. I o čem si povídat. Děkuji.